Hoaxy, fake news, dezinformace. Česky falešné zprávy. Všechny tyto výrazy označují úmyslné šíření lživých zpráv, jejichž účelem je ovlivnit a zmanipulovat příjemce. Manipulace je jednoduchý způsob, jak s minimálními prostředky ovlivňovat veřejné mínění. Je založená na lžích, polopravdách a informacích vytržených z kontextu. Dezinformace nejsou ničím novým a existují už od vynálezu knih tisku. S rozšířením internetu se však metody falešných zpráv nebývale rozšířily. Setkal se s nimi prakticky každý. Skutečnou žní je pro manipulátory a podvodníky předvolební kampaň. Pirátská strana a její poslanci jsou jedním z nejčastějších cílů podvodných zpráv. Úspěchy pirátů, rostoucí preference, vymetání pavučin a odkrývání kostlivců ve skříni jsou trnem v oku konkurenčním politickým stranám a na ně napojeným skupinám. Od zvolení do poslanecké sněmovny v říjnu 2017 jsme vyvraceli desítky falešných informací, šířených především politickou konkurencí. Mezi nejbizarnější tvrzení o pirátech patří, že prosazují návrh, aby lidé z vesnic přišli o volební právo. Další tvrdí, že chtějí darovat byty desítkám tisíc uprchlíků. Rozšířenou lží je, že piráty podporuje George Soros. Piráti přitom jako první politická strana disponovali transparentním účtem, na němž lze sledovat pohyby i těch nejmenších částek. Pokud jste některé z těchto zpráv zaznamenali, anebo se chcete jen pobavit, navštivte stránku piráti.cz/hoax, kde si můžete přečíst nejčastější lži o pirátech. piráti.cz/hoax